Takže ahojky krásky, dneska to bude video, jak skladuji svoji kosmetiku. Pořád tu skladuju vlastně tady v té komodě. A je to taková prostě komoda, jako obyčejná, já nevím odkud je. Asi nic známýho, takový nějaký prostě nábytek. A mám to teda takhle. Nahoře mám teda takhle košík. A v něm mám teda nějaký lak na vlasy, tady tu pleťovou vodu odličovací, tady zase nějaký krém, ten od Dermacolu, suchý šampon od Balei, tady to je takový to něco na rozčesávání od Gliscour, dvoufázový odličovač, to teďka to na to akné, deodorant, tekutý krystaly, tady teda mám štětce, tady mám štětce na oči, tady v tomhletom kalíšku. To jsem kupovala u Větnamců, tady tyhle ty dvě věci. Tady mám tady ještě cena obličej, tak nějak. No, ten kabuki štětec od Zoevy, čočky, brejle. Teďka jsem si nově koupila v Kiku tady takovouhle dozičku a já v tom teda mám tamponky odličovací. Tady mám kytku z IKEA. Tady, ježiši, já jsem si myla vlasy, já mám ještě na hlavě turban, takže to se ukazovat nebudu. Takže zrcátko, tady teda mám všechny moje paletky, tady Zoeva, 96 paleté, Warm Shimmer paleté, moje vyrobená s Essence stínama, tady od Elfu, další od Elfu, tady mám nějaký kapky do očí, takový zvláštní, a tady to je to duo tvářenka a bronzer od Elfu. Tohle jsou rozjasňovače od Elfu. Tady teda mám ty svoje voňavky. Tady mám nějaký krémy na ruce od Essence. Tady mám ještě nějaký od Christiny Aguilery. Něco takového. Tenko teaser. Tady mám teďka nějaký dýně. A v prvním šuplíku teda to jsem si vyráběla tady ty přihrádky. Já dám pod video odkaz na do it yourself post. Takže v první přihrádce mám teda nějaký pudr, dětský pudr, který teda vlastně občas používám třeba po holení. To pomáhá, ono to vlastně vysušuje tu vlhkost, takže se vám neudělají pupínky, to je super. Tady mám nějaký náušnice a nějaký štětec od Essence, nepoužívám. Tady jsou vůbec věci, co nepoužívám, mám nějaký náplasti. V druhý přihrádce mám teda všechny lesky na rty, všich mám teda taky docela dost přibyly. A tady nějaký plis tady od, co to je, od Miss Sporty. Teď já mám nejradši stejně ty od Colorami, tady ty různý, tady mám dva někde, tady nějaký od Elfu, Astor, taky upadla, ne, od Astor. A to zase klátí ty přihrádky. V další přihrádce mám teda všechny rtěnky. Taky už jich je docela dost. Tady to je pěkná, ta od Yves Rocher. Z Ladyboxu. Tady od Avonu nějaká. Co to je? Essence. Nějaká Maybellinka. Tady mám teda všechny tvářenky, ty už jsem teda taky ukazovala ve videích. Takže já asi nevím, asi dám pod tohle video, dám teda odkazy asi na všechny ty, co jsem točila takhle, moje sbírka tvářenek, vrtěnek, lesku, jo. Takže tak. Tady mám oční stín, tady ty pěnový, tady mám pak nějaký takový, tady tu bílou barvičku od Alverde, pigmenty od Zoevy, černý linky od Essence, fialový linky od Essence, tady mám ještě nějaký teda od Maybelline. Tady mám věci víceméně na řasy, tady mám teda umělý řasy, takový, všechno mám teda od Vietnamců, mě to prostě stačí. Tady se lepí úplně příšerně a vypadají hrozně. Tady mám teda lepidlo na řasy, kleštičky na řasy, tady jsou ty oční kapky, takový.
Tady mám věci na vlasy, nějaký pinetky, skřipce, tupírák, co používám. Tady mám teda ještě nějaký zbytky očních stínů. Tady mám takhle samostatný stíny, tady tyhle ty takový opuštěný. A tady mám teda nějaký mini paletky očních stínů. Taky teda asi udělám ještě video na oční stíny. Teda tady mám vatový tyčinky, tady nějaký houbičky. Další přihrádka, tady jsou všechny moje korektory. Taky teda udělám asi video, jestli chcete, ono jich moc není. Tady jsou věci na obočí, takže vlastně skoro nic. Tady jsou bronzery, pudry a tak dále a tak dále. Takže to taky udělám video. Tady mám všechny řasenky. Opět bude video. Já jsem se ještě na všechno úplně nedostala, musíte na mě postupně, takže já nestíhám. Tady mám teda všechny černý tušky na oči, nebo linky v peru a takový ty věci. Tady jsou teda všechny tušky na oči, barevný a takový ty, prostě všechny ostatní. Tady mám teda make-upy všechny, tady mám nějaký BB creamy, jinak teda fakt make-upy převážně. Takže takhle nějak to teda je. Jsou všechny moje přihrádky. Opatroní, že? Tady mám nějaký věci na vlasy zase. Tady takový ty barevné kytičky. Hřeben. Další hřeben, prostě takový ty hřebeny tady nějaký mám. Tady v tom mám věci na vlasy, třeba tu židla. Nebo pak tady mám nějaký deodoranty. Něco na vlasy. Nějaký, co to je? Tělový mlíko od Avonu, sprej od Avonu, roztok na čočky, tady ochrana proti teplu od Gatubi, takhle nějak, no. A tady mám, já si na to čupnu, dýňovej olej od Sajos, sprej na lesk vlasů od Nivei, krásně voní, úplně úžasně. Tady mám vosk od Sabriny. Tam mám nějaký vosk od Taftu, ten nádherně voní úplně. A tady to voní po meruňkách, ten je úplně úžasný, ale nepoužívám ho, ale strašně krásně voní. Strašně ráda k němu čuchám. Krém na oblič, nebo prostě krém od Nivei. Ježiš, mě mrtvej kolena, ne, tak já si stoupnu. Krém od Nivei. Tady mám nějaký prázdný krabičky, nevím proč. Asi na recenze, tak asi tak. Tady to tělový máslo od Nivu, nebo jak se to čte. Tady nějaký zbylý voňavky, co nepoužívám víceméně. Tady to je můj osvěžovač vzduchu. Ubrousky, tady mám masku latte od Kalos. Samoopalovák od Nivei. Tady opalovák, nevím proč to tu mám. Tady mám ještě zbytek mýdla od Yves Rocher. Malinový, strašně krásně voní. Tady mám vzorečky. Ještě jsem teda moc jich nevyzkoušela, mám jich tady docela dost. Tady mám ještě teda nůžky na vlasy. Ještě jedny. Tak, to jsou moje nůžky na vlasy. A tady už mám jenom vlastně prostě taky dámský potřeby. Tady mám nějaký, ještě nějaký šampony, sprcháče, masky na vlasy a tak dále. Tady ještě nějaká maska na obličej, tady ta sloupávací od Freemana. No a to je teda všechno, tady už žádnou kosmetiku nemám, takže takhle já skladuju kosmetiku a takhle skladuju kocoura, který se právě zase myje. Dobře, tak to vidět nemusíme. No, tak ten se teda zase předved, že se nestydí. Takže takhle já skladuju kosmetiku teďka právě, to video jste si teďka strašně psali. A to je teda všechno, mějte se krásně, já se těším u dalšího videa, doufám, že jste mě slyšeli, protože já se snažím fakt mluvit nahlas, aby přehlučela ten šum. Takže snad mě je dobře rozumět.
aspoň trošku. Snažím se mluvit tak nějak jako srozumitelně. Tak mějte se krásně u dalšího videa, se těším s váma, cože? Ahoj!